Moje milé dámy, já jsem se rozhodla, že vám natočím tohle rychlé, krátké videjko, protože nám vyšly tyto krásné, úžasné novinky. Jsou to voděodolné tušky na oči v krásných barvách. Jednu máme takovou zlatou, druhá je zelená a ta třetí taková fialková. Na oko vypadají opravdu luxusně a opravdu na oku krásně drží. A ještě jsem vám zároveň chtěla nabídnout, že tento měsíc máme v akci 1+1 tato séra. Jedno je rozjasňující super sérum, a druhé je hydratační. Tento měsíc vás obě séra výjdou na pouhých 890 korun, což je nádherná cena, takže neváhejte a určitě se rozmazlujte. Přeji krásný den.